Strana 38, cvičení 1, přečteme si zadání. Proveďte nákres dle zadání. Jsme na opakovací stránce, tak bychom něco měli umět. Já vám dám přednost chvíli, na chvíli si přerušte video, zkuste celé cvičení vyřešit samostatně, no a za chvíli se sejdeme ke společnému řešení. Tak si přerušte video. všechno vyřešeno, video opět puštěno, tak se do toho pustíme. Úloha A. Pravouhlý trojuhelník ABC s odvěsnami AB, BC barevně vyznačte přeponu. Tak na to jdeme. Pravouhlý trojuhelník, to znamená trojuhelník, u kterého jeden z vnitřních úhlů je pravý. Takže třeba takhle dodělám do trojuhelníku. Je to náčrtek nebo nákres, pozor. Odvěsnami A, B, B, C. Nespěchal jsem s pojmenováním vrcholu, protože tady je ještě nějaká podmínka. A odvěsný jsou ty dvě strany, které svírají pravý úhel. Takže mají jeden společný vrchol u kterého, nebo jeden společný bod, který je vrcholem, u kterého je pravý úhel. A tady je to B, takže takhle. No a já to můžu dopojmenovat. A, vrchol A, vrchol B, vrchol C. Jedna odvěsna, druhá odvěsna a barevně zvýraznit přeponu. Takže to je strana A, C. Tak, to je úloha A, úloha B rovnoramený trojuhelník KLM se základnou MK barevně vyznačte ramena. Takže zase začneme. Rovnoramený trojuhelník. Jak vypadá? Důležité tady to. Ramený. Člověk má dvě ramena, dvě stejně dlouhá ramena. Takže dvě stejně dlouhá ramena a základna. Zase nespěchám s pojmenováním základna MK. M. K. Takže nám ještě zbývá vrchol L. Ten bude tady. Vyznačte barevně ramena. Takže jedno rameno, druhé rameno. Tak, to by bylo B. C. Pravouhlí trojuhelník OPR s přeponou PR barevně vyznačte odvěsný. To je vlastně obráceně tohle. Tak, pravouhlý. takhle. Vnitřní úhel pravý, dodělám do trojuhelníku. Přepona, tu jsem tady pojmenovával, barevně vyznačoval, takže přepona P, R, čili zbývá vrchol O, u kterého je pravý úhel, a barevně vyznačte odvěsny, jedna odvěsna, druhá odvěsna. Tak tohle je moje řešení. Teď se podíváme na řešení tady tak. Tady ho máme schodné, tady B -čko ho máme taky schodné, no a C, -čko, no to je vlastně to samé, jenom zrcadlově obrácené. Takže Taky dobře. Tak doufám, že i vy jste vyřešili správně to, to, toto cvičení a orientaj, orientujete se v pojmech jako přeponá, odvěsná, rameno, pravouhlý trojuhelník, rovnoramený trojuhelník.